Tatínci jsou pro děti velmi důležití a bývá s nimi ohromná legrace. Proto se v mateřské škole v Branticích rozhodli Den otců řádně oslavit. Všechno začalo už o pár dní dříve, kdy tatínci nebo dědečci mohli přijít dopoledne za dětmi do školky, ukázat jim, co umí, co dělají v zaměstnání, s dětmi si pohrát nebo je něco naučit. Jako první přišel za dětmi tatínek včelař. Děti si mohly prohlédnout včelí úl, rámečky na medové plástve a také ochutnat první letošní med. Tenhle byl javorový. Vy to taky unesete, že? Já mám ráda. Tak, Eli, chceš si zkusit taky? To je sladký. Podívejte se, jak to my budeme mít bez oběda. No, já nemám ráda. Vážně, už vám stačí? My máme taky. A ty už nechceš? Chci. No tak si naber. A neboj si. Velká legrace byla nasoukat se do včelařského obleku a slušivého kloboučku. Ukaž se, včelařko. Můžete si to i vyzkoušet. Včelaření je nejen mlsání medu, ale také starost o včelky a jejich domečky. Výborně, jakoby drž to. Tak, a už to můžeš dát zase dolů, hezky. Za odměnu si děti odnesly skleničku výborného medu. Setkání s tatínkem policistou se muselo konat v areálu TJ Sokol, protože kromě policejního vozidla přijela i hasičská cisterna. Halo, policie, voláme policii. Děti si mohly prohlédnout auto městské policie Krnov, vyzkoušet si policejní vestu, vysílačku, pendrek a další policejní pomůcky. Je to, pouta si dávají tak, že se vlastně, jo, ten zloděj, jak se chytá, tak on se vlastně, půjdi to, já ti ukážu, jo, jo, tak se mu to dělá dobře, a už to tam mám. Víš? No bolí to, samozřejmě. Já nemám klíče, tak ahoj. Nakonec se všechny děti svezly ve voze městské policie Krnov. Hasiči zase na památku nafoukli dětem balónky. O prohlídku kabiny hasičského auta byl ohromný zájem. No uznejte, kdy máte možnost sednout si za volant tak velkého auta? Posouvejte se tam! To je velká výška pro mě. Velké, že? Jo. Tak, já ti vezmu. Neboj. Já tě podržím, nespadneš. Posouvejte. No a nejlepší nakonec. Motory jsou nastartovány, hadice nataženy, můžeme začít hasit. Nahoru! Super, další počilí. Pojď si zkusit, chytni si to. A jede nahoru, dobré. A jsme zpátky na zahradě mateřské školy. Zábavné odpoledne ke Dni otců právě začíná. My vás tady vítáme, vítám vás jménem vašich dětí, které si pro vás dneska připravili takovou speciální oslavu.
ke dní otců a všech tatínků, takže i dědečků. 3, 4. Tata je můj hrdina, večer se mnou usíná. Pomáhá mi s úkoly a vozí mě do školy. I když občas trucuji, svého tátu miluji. Tak a zaspíváme teď všichni i s velčákama písničku pro tatínka. Poděkování a sladkou odměnu dostali všichni tatínci, kteří se během týdne otců dětem ve školce věnovali. Pan Dorňák za dopoledne s policií a hasiči, pan Celner za ukázku práce včelaře, ostatní tatínci, pan Juříček, pan Suchý, pan Anděl, pan Záviš, pan Čomora, pan Karas a pan Kalaba zase dětem například četli pohádky, natřeli lavičky, opravili koloběžky a vše, co opravu potřebovalo. Mám tady pana Čomora, který nám taky zaslíbil se na tři nějaké lavičky, takže my doufáme, že se taky k tomu dostane a odvolá. Takže zase velký potlesk, ať ho dobře namotivujeme. Tak pojďte, uvidíme, my ho když tak omluvíme, podívejte se. Tak nám a taky to slíbil, tak zatleskejte. Ještě sladkou odměnu, nevím.
si pro ty tatínky a dědečky připravili takové 4 drobné soutěže. Tam je střelba na branku, tam bude slalom s dítětem mezi stromy. Tak to chytí. Tak a teď. Tady jsou hlavičky, no. Ještě, no výbor, dobrý, ale neklepni tlačku po prstě. Ještě, tam se dívej, na hřivík. No. No, tak je to. Já to byl úplně suprava, která vlaště. A vylítala, ale. Ale bude vypadat pěkně. To je důležité. Přesně tak. To je to vždycky, že je. No tak. Co? Jo, tady. Jo, rozhodili pryč. Tak, pojď, pojď mi. Tak, ještě. Tak, prosím. Tady šimi. A můžete pokračovat. Tam jdem. Na venkovní soutěže počasí jen tak vydrželo. Poslední speciální, přísně tajné překvapení čekalo na rodiče uvnitř. Krmení dětí krupicovou kaší si mnozí rodiče užili až. Teď se role obrátí a aby byla větší legrace, budou mít děti při krmení rodičů zavázané oči. Tak dobrou chuť!